Ahoj děti, probíráme stranu označenou Q2TVX1 a čeká nás zde ještě páté cvičení. A tohle cvičení si myslím, že zvládnete zcela samostatně. Prosím, přerušte video. Samostatně vypracujte, vždyť to znáte. A potom se vrátíte a porovnáme řešení. Tak držím vám palce. Výborně hotovo. Nejdříve jste přečetli zadání, přečti a napiš. A nyní se podíváme na to řešení. Tak v prvním řádku jste si přečetli nabízené slabiky. Vr, fixi. No, jedině slabiky dohromady tvořící slovo fixy dávají nějaký smysl. Napsali jste F, měkké I, X, tvrdé I. Druhý řádek, nabídka, BOXY, TR. Slovo BOXY vám tady vyšlo. B, O, X, tvrdé I. A ještě třetí řádek, M, MI, XER. Mixer. M, měkké I, X, e, R. Tak, taky jste to takhle vyřešili? Já si myslím, že ano, protože jste hodně šikovní. Takže jste zvládli další cvičení na této stránce.